Ahoj, tady je moc, vítejte u dalšího videa a tentokrát jsme u 5. videa. Zase s mikrofonem, to už víte. Ty nemá permise. Počkat, mám, ne? No, když jsem napíšu tak nic nebude. Jo, a no, dobrý, takhle. A jsme na serveru, nebo víte co, já dám úplně do popisku videa. A já jsem zapomněl říct, že ty videa, co teď točím, co jsem teď natočil, ještě nemůžete vidět, protože já první vydám asi tohleto video. První ze všech, protože se mi určitě povede, nebo takhle. Já to k tomu nemám namluvený, jo. Abyste viděli jen, že to jestli to nemám náhodou k tomu namluvený. Nemám to k tomu namluvený. Normálně točím, živě. Ne jako livestream, to ne, ale prostě živě, jakože slyšíte třeba, nevím, moje pocity, jak se vždycky naštvu třeba u něčeho. A no, teď jsem se pěkně naštval, protože mě tady ten skillil. Ale já si radši dám toto, nemůžu. Jo, a jak jsem říkal, tak tady to video vydám jako první. Epizoda 5. Ze serverů na minihry. Strašně mám rád servery, Minecraft servery na minihry, protože to se aspoň zabavíte. Proč je tady autosaving, když tady minule nebyl? Že jo, to nechápu. No tak ho sem přidali. Co jste... Teď nebudeš střílet, budeš, cipni. Cipni si sama. Díky za postrčení. A pěkně se mi to teď baglo. Proč nemůžu běhat, tak aspoň si dám takhle ty polívky. Jo, ty jsi tady, takže pojď. Já tady mám jednoho, tak jakoby nebudu říkat kámoše, to není kámoš, ale je to takový hajzlí, vyloženě. On vždycky jde. Já to ukážu. Potom, až se tam třeba dostaneme, až tam někdo bude, tak vám to dořeknu. Zabil jsem to, teď zabiju tebe. Teď jsem mámu, teď jsem tátu a teď jsem tebe. Takže jsem žrout. On má neviditelný meč a ona ho zabila. Jo, zabil jsem jí. On je neviditelný. Ale meč měl viditelný, to jsem nechtěl říkat, že má neviditelný meč. Vlastně. A jdeme na tam toho týpka. No tak pojď sem. To není zrovna hezký ho zabíjet, když je AFK. Nebo co to vůbec bylo. No tak schoř, ne, v plamenech. Aspoň aby si schořel. Potřebuju pár killů, no tak to ti nebude vadit. Tady je ta šmejtka, zlá mama. Hata. Jo, je mrtvá. A teď jdu na vás. Oba dva vás killím. A on ho zabil, tady ten hajzlík. Jo, konečně jsme ho dali. No to trvalo, ty má výdrž. Má výdrž jak tanker. Ne, jak tanker ne, to jsem zase řekl kravinu. Ale jak tank má výdrž. Jak tank Tiger německý. No tak, a tady je strašně moc variorů. Já jsem někoho zabil. No to mě těší docela. Někoho zabil? Ne, nezabil. Tentokrát jsem pomohl v nějakém fightu. Tak vy si tam fajtíte, já jdu tady s kámošem, tady taky to. To mám i. No, hurá, konečně mrtvej. Další. Že jsi mě postrčil? Teď můžeš do mě kalit, jak chceš. Ale mě nezabiješ. Nikdo nezabíjí, já jsem nesmrtelný. Mám výdrž. Už nemůžu jo. Poslední houbičky, houbové polévky.
La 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 la. Vrácení. Ta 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 ta. 11 kg, musíme dát ještě 9. Aby jsme mohli koupit strašně hustou věc. A ne, jsme v hlavě, no tak mě zabijte. Super. Tak jdeme. Hop, hopiky. No, myslím, že mi hodně jde slyšet myč, protože já do toho mlátím. Já se nestíhu ani healnout. Malu. Hotovo. To je tady, ten je strašně dobrý, Vidíte, já už mi odpálkoval. Můžeš mi klidně zabít. A já vám tady pomůžu, jo? Magnum. Magnifikát. Cipni. Ty cipneš první, ty první. Co? On má nějaký hacky, ne? Tak já se podívám, kolik točíme. Takže točíme 6 minutek. A my si tady dáme toto. Tak to asi nepomůže. Pyro. Už tam je major. Major houbička, mu říkám. Jo, to je tenhle, přesně tak. A já chci běžet tam dolů. A nebo jsme buď to na jiném lobby, kde to nemají, ale myslím, že by to boom ops. Tady to mají. No, tak to mají všude, tak tady jsme na jiném lobby. Opa. O ne, mami, ne. Když půjdeš ke mně, ten ninja. Protestuji proti neninjům. Taky ninja. Ne, to je voják. To je americký voják z Call of Duty. Tady by se ten luk zrovna tak hodil, co? Mír. Jo, ty chceš, abych tam šel, no v pohodě.